Ahoj, lidé dobří. Řeknu vám, vždycky jsem milovala chlebíčky s rajčátkem. Tak já si udělám tentokrát obdobu rajčátkové jednohubky. Tak nejdřív si nakrájím rohlík na kolečka. Rohlík jsem si nakrájela na kolečka a teď si ta kolečka máznu někdo máslem, já margarínem. Teď si na ta namazaná kolečka vyskládám rajčátka. Tady mám majonézku, co jsem si udělala. Tak na každou jednu hubčičku, na každý rajčátko přijde bobánek majonézky. A jako poslední záležitost na každý to rajčátko, kde je velký, tady je velký, tady je menší, přijde cibulka nebo cibule, cibulka je ta malinká. Tak, každý rajčátko dostane svoji cibuli. Tak, lidé dobří, máme hotovo. Rajčátkové jednohubky. Tady mám k tomu moji vidličku, na to netřeba párátka, vždycky si napíchnu. Takhle si napíchnu a je to. Rajčátkové jednohubky. Dobrou chuť.